Že bude zpátek ohlas na dnešní tkání. Prosím? Ohlas na dnešní tkání. No tak byl to docela těžký zápas. V začátku jsme zaspali, ale potom jsme si při první přestávce v kabině řekli, Tomáš Grátavý bude jako kapitán mužstva a usli jsme se a šli jsme hrát, no. Já jsem taky štěstí, že tam začalo padat, takže já jsem s výsledkem spokojený. A to tam dal 3 góly, 10. gól, co určitě projeví v penížence. Já trošičku vyvázl právě ty góly 4. Pardon. Ten 4. byl 10. takže určitě nějakým způsobem dokasují, už tam přispěju, no. Nechci říct přesně konkrétně kolik, nebo co, ale postarám se, aby se hráči měli dobře. No to pár základů soupeře, jak to řeknete. Já si myslím, že dneska to docela šlo, byla to vlastně odvěta druhý zápas, který to vyhráli 3-1, byl taky těžký zápas a trošičku jsem měl z toho obavy, ale spíš si myslím, že to byl lehčí zápas, než ten minulý dobře padalo z gólu a nemohu tak říkat, jak ten minulý zápas. Dělá děkuji vám díky. 8, na 3 bodů, to je dobrý výkon, tam to vydrží.